aus der Slowakei starten. Um 10 Uhr. On the dexterity field is working Shikova Yarmila, start number 0707, Vidak Fabi from Czech Republic. Illetve egyéb kiállítások is megtekinthetőek, azon kívül... Ano, ale jakože tuto má zástav na východu postavení, je to stupinky či ní? Ne, na postavení jsme mezi východu a stupinky, asi zhruba tam jako. Gábor, kontakt. Ja, Badi. Ne. Kein problém. Kein problém. Helfer kontakt. Ja. Simogasd meg a kiskutyát. Jó, tehát helfer. Simogasd meg a kiskutyát. Simogasd meg. Perfekt. Jó, dobrý. Helfer kontakt, jó?
Dovidenia. Ty si taká chyba, Jerichová. Čo robíš? Dáhnu?